Přejdeme k něčemu podstatnějšímu a tím je představení hlavního organizátora této akce, tohoto našeho setkání a je jim páter Jenda Balík. Jendo, pojď k nám. Milí mladí přátelé, je to krásný pohled na tak zaplněnou korunní pevnůstku. Musím vám říct, že jsme se všemi těmi mladými sedmisty dobrovolníky, kteří připravovali toto setkání, na vás velice těšili. Takže díky, že jste přišli. Vlastně se scházíme jako rodina. Rodina dětí božích, rodina, která má svou matku, panu Marii. A všichni víme, v rodině žijeme v nějaké a všichni víme, že v rodině je každý důležitý. Každý má ten svůj úkol. Nikdo není jenom pozorovatel. A tak bych vás chtěl poprosit, abychom toto setkání takto prožívali. Že každý je důležitý. Například každý skutek lásky, ať ho udělá kdokoliv, buduje toto setkání. Každá trpělivost, každý třeba obětovaný nějaký kříž, třeba jak říkali moderátoři, ta brožurka, že se nosí, nebo něco jiného, že uposlechnu pořadatele. Všechno to, co udělám z lásky, buduje tuto naši rodinu. A když budeme prožívat všechny ty dny tímto způsobem, tak si myslím, že získáme od Pána Boha mnoho darů. Takže vám děkuji, že jste přišli a že všichni chápeme, že jsme rodinou, a že každý je důležitý. Tak krásné setkání.